prostor mezi Štrosmajerovým náměstím, výstavištěm a ulicí Veletržní, takzvaný Letenský kříž, projde revitalizací. Na svém jednání to schválila Rada hlavního města. Cílem toho projektu je doplnit stromořadí, o něco málo zvýšit počet parkovacích míst, zároveň zlepšit dramaticky podmínky pro chodce a cyklisty a především koordinovat projekty, které by se stejně staly, jako je rekonstrukce tramvajové trati, rekonstrukce předpolí Národní galerie a doplnění železniční zastávky u výstaviště. Náklady na realizaci projektu by se měly pohybovat kolem 762 milionů korun a začít s proměnou by se mohlo už v roce 2021. Institut plánování a rozvoje začne nyní připravovat další koncepční studii. Ta se týká takzvaného hradebního korza. IPR přišel s návrhem, aby se ty ulice koordinovaly a vlastně by na sebe mohly navazovat a vytvořit určitý nový typ bulváru a připomenout tu historii, kde tam byly hradby, takže týká se to ulic, jako je 28. říjen, Národní třída a jsme na úplném začátku, v tuto chvíli budeme připravovat zadání pro tu revitalizaci. To má to obrovský potenciál, lidé by vlastně mohli projít od náměstí Republiky až k Vltavě, nebo respektive revoluční od Vltavy až k Vltavě, takový ten oblouk, ale moc vlastně se to neděje, protože některá ta místa jsou zanedbaná, je potřeba se na ně podívat, jakým způsobem je opravit nebo účesat v úvozovkách a to přesně se začneme teďka s IPRem dělat. Tyto ulice v centru metropole by tak mohly mít jednotný, moderní design, který by se stal výstavní skříní hlavního města. Lukáš Kubat, Televize Praha.